Petr Hanek poslal na Hvězdnou dráhu mnoho našich špičkových umělců a založil Stranu zdravého rozumu. Založil jsem ji, protože záleží na každém z nás. Teď je doba, kdy každý ve vlastním zájmu musí zvednout hlavu. Kde pak je ta dívka z Hedmangové návsi? Vrátila se domů, nebo hledá dál? Naše krásné vesnice jsou plné pracovitých lidí. Musíme být tvrdí, jinak po vstupu do EU se vylidní. Léta už nejsi má, léta tě jiný má. Člověk má pocit, že už mu tady nic nepatří. Z rádí zmizela pravá česká písnička. K mámě, domů, k mámě. Schází nám vzájemná úcta. Pojďme začít znovu. Všichni k volbám. Volte nové strany, vyřeší staré problémy. Volte Stranu zdravého rozumu číslo 15.